Dobrý večer. Mám na vás takovou intimní otázku. Bojovali jste někdy s nadváhou? Jako kdo jo? A kdo je statečný, tak klidně zvedněte ruku. Dobrý, hele, statečný, klidně tady dost. Kdo jako se stydí, tak jako nenápadně na mě jenom takhle chejvněte, abych viděla, že jako... Vidra, vidra, tak jako pár nás tady je, možná někdo koukám, že ještě vybojovat mohl dál. Takže proto jsem tady, abych vám o tom něco řekla. Já jsem totiž s nadváhou bojovala do svých 40 let. Jako malá holčička jsem byla děsně roztomilá, puclatá a miloučka a všem jsem se hrozně líbila. Potom jsem byla taková ta tlustá holka z Bčka. A od 7. třídy jsem chodila už jenom v těhotenských šatech. Pan farář mi říkal, že jsem celá panenka Marie. Jenomže panenka Marie porodila ve 13. Ježíška, ale mě ve 13. břicho rostlo dál. Když jsem dospěla, a pan farář už se o mě tolik nezajímal. Tak jsem opustila otčenáš a vytvořila jsem si svoji vlastní modlitbu, která by se vám některým taky mohla hodit a hlavně, která fakt fungovala. Bože, jestli nedokážeš zařídit, abych zhubla, zařiď prosím, ať stloustnou všechny moje kamarádky. Je pravda, že Bůh se činil a kamarádky mi s věkem pěkně přibývaly. Jenomže já taky. Strejda Zvěstonic mi říkal, že jsem jeho Venuše. Holka, tuk a mlíko. To nevadí, že jsi tlustá, hlavně, že jsi chytrá. Ty jsi jak kolibřík, dcérko, denně polovicu svojej váhy. Cože, tobě někdo řekl, že jsi tlustá? Kašli na něho, vem si dvě židle a posaď se k nám. Však ženská bez prdele je jako týden bez neděle, že? To víme. Vždycky jsem si na jaře připravila krabici, pro kterou si strejda z Věstonic jezdil. Bylo v ní věci, které mě už po zimě nebyly. Ono, jarní kalhoty se dost blbě oblíkají na zimní zadek. Jeden rok jsem ale strejdovi krabici neposlala, nedala, a zabalila jsem ji a poslala jsem ji místo na Moravu do Afriky. Protože my jsme v té době adoptovali africkou rodinu. A přišel mi dopis, měli z toho balíčku strašně velkou radost. A v dopise byla i fotka. Malá Isilingo tam seděla na sluněti a moje sukně mu fakt slušela. Tu fotku mi můj muž nalepil na lednici. On mě totiž podporoval v hubnutí už roky. Třeba ve sprcháči vyměnil šampon, na kterém bylo napsáno pro větší objem a plnost. Za jar. Tam bylo uvedeno odstraní i velmi odolný tuk. Taky mi koupil váhu. Když jsem si na ní stoupla a zatáhla jsem břicho, tak na mě tak koukal a říkal, jako, ty si jako myslíš, že ti to pomůže, když zatáhneš břicho, jo? No samozřejmě, že jo, protože jinak bych neviděla na ty čísla. Ale... Jenže ono místo čísel se tam rozsvítilo only one person, please. Ještě, takže v tu chvíli jsem se vlastně rozhodla. Teda sice už asi po 120. ale teď jako vážně, že zhubnu a že na to průvědecky.
Než jsem zahájila dietu, tak jsem se zbavila veškerého nezdravého jídla v bytě. Si se mě pak jako dva dny dost bolelo břicho, ale bylo to fakt. Večer jsem si otevřela počítač a lahvinku bílýho, protože to je přece dietní, a začala jsem googlit. Ale víte, že houby nemají skoro vůbec žádné kalorie? Takže já jsem zadala do vyhledávače recepty z hub. A vyšlo na mě, vyspadla na mě taková strašně zajímavá stránka. Porn hub. Ale fakt tam žádné recepty nebyly teda. Ale večer jsem si s ním užila docela jako dobrý. A fakt taky díky tomu přišla inspirace. Na nejlepší metodu hubnutí ever. Hele, stačí 10 minut denně. A metabolismus se zrychlí. Spalování tuku se zvýší a vaše tělo se zpevní a vytvaruje. A navíc se vám do těla vyplaví hormony štěstí, které se vyplavují i při jídle. Takže nejen zhubnu, ale budu i šťastnější. A takhle nějak vypadal můj první tréninkový plán. Dvě minuty vášnivýho dýpání. 100 kalorií. Hele, chlapi, líbejte nás. Jako za dvě minuty spálíte jedno malý pivo. To jako je docela dobrý. 3 minuty předehry se svlíkáním. 200 kalorií. A 5 minut sexu 400. Nasazováním kondomu se spálí jenom 5 kalorií, tak Takže když to všechno sečteme, tak za 10 minut sexu spálím úplně stejně, jako kdyby jsem hodinu někde běhala. Tak to se vyplatí. A ještě, k tomu můžeme připočíst orgasmus. A teď jako otázka pro vás. Kdo si myslíte, nebo kdo tušíte, kolik kalorií spálíme při jednom orgasmu? Někdo hubenej, ten by to mohl vědět. Co tady, pane? Já zatáhnu břicho. Tak 200. No, jste docela blízko. Docela blízko, ale nejde úplně přesně, troufne si někdo ještě jako trefit blíž. 400. 300, pane. 300, pane. 826. To je ale ten výkon. No, kolka to má takhle. Ale není to tak slavný, jo. Ale když to vezmete za několik vteřin, jsme spálíme 100 kalorií. To docela jako jde. No. Cože? Dvě piva. Já mám tři velký. No, 100 kalorií, to je jedno malý pivo. Takže to docela tak jde. No, akorát jako... Akorát máme trošku problém s tím, že podle statistiky polovina z vás tady vůbec netuší, co to orgasmus je. Já nevím, teda jestli to tahle polovina, nebo tahle polovina. Možná spíš tahle polovina. V každém případě. Vy, co orgasmus jenom předstíráte. A jste tam dobrý. Vy byste měli totiž jásat. Protože... Kolik si myslíte, že spálíte při předstíraném orgasmu? 330! Blízko? Nejprve 200! 200! 200! Dvojnásobně víc než při reálným! Vlastně nechápu, jak je to teda možný, že jsem během svého 20letého manželství vůbec nezubla. No, myslela jsem si, že je to tím... No schválně, tipněte si, jo, kolik kalorií si myslíte, že má sperma? Jako jedna dávka, 10 ml. Kolik má kalorie? No, kolik má kalorie obsahuje prostě jedna dávka spermatu, tak... 44. 44? 100. 100? 826. Ale ty máš výživnýho partnera. Toho to bych ráda poznala. Protože ženský. Kdo si myslíte,
že jste stousli touhle s tou cestou, tak vás klamu. Jenom 5 kalorií. A zajímavý je, že i přesto obsahuje velké množství zdraví prospěšných látek, jo. Enzymy, proteiny, C-čko, B12, zinek, vápník a hlavně, ženy poslouchejte, hořčík na nervy. Ale ženský, má to tak málo kalorií. Běhá to všude kolem nás. A navíc je to zadarmo. Tak proč utrácet peníze za nějaký blbý, předražený výživový preparáty? Ale vraťme se zpátky k té mojí metodě. Takže, když jsem měla sepsaný tréninkový plán, vlítla jsem se do sportovního a vyrazila za manželem. Posadila jsem se u něj na pohovku, přitulila jsem se, aby pochopil, že nastává čas společného pálení kalorií. On se na mě podíval, pak na obrazovku, pak na mě, na obrazovku, pak sáhl po ovladači a přepnul sebe i program na hokej. Nevzdám to. Rozvolnila jsem se v pocí. Strhla jsem ze sebe cvičící dres a hodila krajkovou košilku na obrazovku. Zrovna jsem zakryla Jágra při nájezdu na bránu. Během vteřiny mi došlo, že pálit teď už budu jedině sama. Takže manžel šel zpátky k ledu a já ke svýmu pornu hubu. Jenže při masturbaci můžu vynechat líbání, sex i předehru. Takže 700 kalorií je v háji a můžu se spokojit akorát s nějakou už ubohou stovkou za jeden orgazmus. Ale co takhle předstírat orgazmus sama sobě? Po dvou nádherných hodinách jsem se vypotácela z ložnice a měla jsem spáleno 2200 kalorií. Držela jsem ledničku, vytáhla čokoládový dort a zakousla se do něj. A v tu chvíli přišel další, vášnivej, pravej, nepředstíraný gastroorgazmus. A já měla dalších 100 kalorií spáleno. Od té doby, co jsem objevila svoji novou metodu hubnutí, si už jenom užívám. Zrovna dneska ráno jsem si užívala s jedním Pařížanem a s dvěma harlikínama v cukrárně. A když chce sex můj manžel, neříkáme. Každá minuta předstírání se totiž počítá.